Dobrý večer. Já vás vítám na dalším semináři Unie grafického designu, který je zaměřen na zušlechťování tiskovin, a předávám slovo Martinu Novotnému, který vás seminářem provede. Děkuji. Dobrý večer. Já tady mám něco tady na klopě. Tak děkuji za úvod, děkuji za příležitost znovu setkat s některými z vás, protože s Unií grafického designu se setkáme vlastně už po třetí, průběhu asi 4 let, takže mě to těší. Jenom se krátce představím, mé jméno je Martin Novotný, jsem ze společnosti Grafie.cz. Je to společnost konzultační a poradenská, která, nebo její tým od roku 1994 pracuje v poligrafii, zabývá se vyloženě konzultacemi, to znamená neprodává žádné technické zařízení, neprodává žádné softwary, opravdu prodává informace, poradenství a dělá na různých projektech z poligrafy. Zabývá se digitálním analogovým tiskem a dalšími souvisejícími technologiemi jako dokončování, úprava povrchu tiskovin neboli zušlechťování, tak jsme před chvilkou tady si o tom povídali s Filipem, a současně samozřejmě se svým týmem se zabývá i teda šířením těch informací prostřednictvím novin pro grafický průmysl. To je 14. deník, který se vlastně tiskne a ten je plně customizován na různé čtenáře. Tak, to je asi na začátek všechno, jinak ještě bych asi měl přivítat tady kolegu Honzu Štora, sedl si jako účastník. Ten v průběhu toho našeho povídání má tady jasnou úlohu a pak se vám za chvilku představí. Tak, Filip tady správně řekl, že je to seminář, který je jaksi schován pod projektem Creative Hub. Je to seminář, který by vás měl provést právě zušlechťování povrchu nebo technologiemi, které se používají na zatraktivnění povrchu tiskovin, které navrhujete. A samozřejmě je to seminář, který na jedné straně vám pomůže odhalit některá tajemství, seznámí vás těch analogových cest, seznámí vás především i s novými cestami, těmi digitálními cestami, jak zušlechťovat nebo na tom povrchu vytvářet jisté objekty, které mohou zvýšit právě tu atraktivnost pro ty čtenáře, pozorovatele nebo spotřebitele, kteří se zabývají prostě rozhodovacím procesem, co s tou tiskovinou, tím obalem nebo výběrem nějakého produktu spotřebního, který je v obalu, vlastně udělají. Takže to je ta naše úloha. Samozřejmě my vás v průběhu toho večera seznáme i s tím, jakým způsobem se v rámci toho projektu Creative Hub dá spolupracovat dál a jak si třeba můžete rozšířit o další vzdělávání, o další návyky právě v této oblasti třeba těch nových digitálních technologií. Takže to bude pak úplně na závěr, ale nicméně vraťme se k tomu vlastnímu programu. Konec nudným tiskovinám, to je téma, kterým se zabýváme. Protože samozřejmě to, že Grafie.cz otevřela tenhle ten projekt Creative Hub a semináře s tím související, toto vzdělávání, tak to standardně naše společnost nedělá. Stalo se to proto, že evidujeme nebo registrujeme jakousi propast, která se nám trošku zvětšuje mezi poskytovateli tisku, to znamená firmami, které tisknou tiskoviny a zpracovávají do nějakých finálních produktů, a mezi vámi, grafiky, zadavateli těch tiskovin. Propast je v tom, že poligrafie a ty tiskárny, ty subjekty, které vlastní ty technologie, nejen tiskové, ale ty dokončovací, a vyrábí knížky, letáky, katalogy a tak dále, tak samozřejmě se velmi rychle vybavili. Pomohli tomu trošku dotace z Evropské unie v předchozích letech, ale pomohla tomu i velká, řekl bych, průmyslová revoluce právě těch technologií, které poligrafie používá. No ale stalo se nám, že ty poligrafové neumí včas říkat na trh, dávat ty signály na trh, co vlastně umí. Takže my jsme se toho ujali a snažíme se vás, když řeknu slovo, ochytřovat, a to je úplně, nevím, jestli je to jazykově správně, ale jeden můj obchodní kolega mě říkal, budu tě ochytřovat, a já jsem se hodně ochytřil, takže i já se budu snažit vás dneska ochytřovat, tak jak to často používám na svých přednáškách.
Slovo chytření znamená, že vám představím něco nového, nový pojem, novou technologii a vy si ji zapíšete a postupně si ji znovu a znovu budete opakovat, tím se ji naučíte. Takže postupně to bude takový návyk, že jak mě uvidíte, tak si řeknete, ten nás ochytřil. Takhle by to mělo být. Takže o to se budeme samozřejmě snažit. Takže znovu jsem se snažil tady naznačit, proč to spojení firmy konzultační, která spíš byla konzultacemi, posedlá v oblasti, nebo je posedlá v oblasti technologických dovedností a různých kalibrací barev a PDF workflow a těch dalších záležitostí. Nicméně cítíme tady opravdu takovou situaci, kdyby bylo fajn, kdybyste se naučili poznat i nové technologie nebo si je seřadit vedle sebe v té oblasti, co se děje po tom tisku, jak se ten arch tiskový, to je toto, tiskový arch dá ještě dál zpracovávat a abyste vlastně využili těchto prvků při vašich grafických návrzích, při vůbec plánování toho poligrafického produktu. To znamená, my se dneska chceme bavit o tom, jak by ta tiskovina mohla být zajímavější a chceme se bavit o různých lakových efektech, parciálním lakování, o různým nanášení laků různých typů a samozřejmě o digitálním nanášení různých grafických prvků, které lze jednoduše dneska umístit na poměrně širokou škálu substrátů. Jak to setkání naše bude vypadat, tak protagonisty jsem představil a samozřejmě po mém lehkém úvodu bude následovat přednáška a prezentace jednotlivých analogových technik, které se používají. Mám tady spoustu vzorečků, můžeme o nich diskutovat. A pak samozřejmě si představíme nové technologie a jejich uplatnění, které se v České republice začínají hodně instalovat a otvírají neuvěřitelný prostor právě v různých efektech, které se na tom povrchu té tiskoviny dají použít. Pak teda požádám Honzu, zda by vás seznámil s nějakými postupy, jak se takový soubor těch vašich grafických návrhů připravuje do datové podoby, aby ta digitální mašinka tomu rozuměla. Je to velmi podobné s některými efekty v různých vrstvách, s různým maskováním pro parciální lakování nebo jiné další úpravy pro další části, například tepelnou ražbu. Nicméně jsou tam nějaké zákonitosti, které potřeba respektovat a ty byste se měli lehce tady naučit. Tak, no a na závěr bych rád požádal Filipa, domluvili jsme se, že bude mít takový malý vstup a že nám k tomu řekne, co si o tom myslí. Takže uvidíme, i nakonec přijde třešinka na dortu. No a ve finále vás budeme chtít pozvat do vlastního projektu a tím mám seznámit úplně nakonec. Ta prezentace je hodinu a půl. Když budete mít dotazy, může být hodinu a tři čtvrtě. Předpokládám, že v 9 už to nebude ani noha. A nebo tak ještě v 9:30 budeme vedle a uvidíme, jak se to dál rozehraje. Je to tak? Filipe, děláte to tak? Jak kdy se to podaří? Tak uvidíme. Půjdeme do toho. Takový slogan zvyšování dopadu tiskovin na zpětnou vazbu. To je taky věta, víte. No ale je to tak. To znamená, my chceme, a když někdo dostane něco do ruky, tak se snažíme, aby myslím tím naši tiskovinu, tak aby se s tím trošku víc zabýval. A to nejen po obsahové stránce, aby se tím trošku zabýval také po té výtvarné stránce. A třeba tam měl nějaký prvek, se kterým si může i pohrát. Takže to je naše úloha toho dnešního dne, proto říkáme, že ta zpětná vazba může být účinnější, čím zajímavější bude to zpracování. Takže původně tady byl pán úplně s pešatou hlavou, to jsem řekl, že nechci, aspoň vlnku místo vlasu, takže mi kolegyně udělala. Nakonec jsem smazala to původní, takže moderátor, to jsem já. Uvidíte mě ještě v několika podobách i kolegu. Tak, slovo preambule známe? Kdo ho zná? Kdo to říkal? Filip. Dobře, dobře. Ještě někdo? Třetí, ještě dále, vzadu taky? Dobře. Preambuly mám rád. Byli jsme na několika jiných seminářích a když jsem řekl v Olomouci preambule, tak na mě koukali, jako že jsem stará bambule. Ale preambuly mám rád, já mám rád prostě nějaký rámec a potřebuji si to tam jako správně nasázet, jinak už v tomhle věku ztrácím souvislosti. Říkám, že preambuly především potřebují pánové, protože ti vysunou šuplíček, kouknou do něj, porovnají tam ty věci, vyřeší to tady to zpátky, otevřou jiný šuplíček. Dámy můžou těch šuplíčků až 16 prý. Nebo nekonečné množství, záleží na rozdílu. Takže já potřebuji vždycky jeden, dát mu jasný rámeček a všechno to měm vyřešit.
Tak ta věta je úplně hrozná. Když si přečtete, tak tu jsme mazlili několik hodin. Nakonec jsem já sám rozhodl ve svém počítači, že tato verze je správná. Takže účinnost tiskovin jako nástroje pro přenos informace je možné stále zvyšovat. Díky vysoké úrovni tiskových výstupů z tiskových technologií, a to jak analogových, tak digitálních, a technologickým novinkám využívaným při zpracování povrchu tiskovin, to je to nešťastné slovo zušlechťování, a ze silněji čtenáře tiskovin a pozorovatele ostatních počištěných poligrafických produktů motivovat k zaujetí obsahem a k vyšší úrovni přenosu informace a případně zpětné vazbě. Geniální. Asi nikdo z vás by to nečet a nikdo by se k tomu nepřinutil to nějak tím přemýšlet, nicméně pamatujte si, takže ten mladík, co to přednášel, měl toto preambuli. Můžu vám je klidně i poslat. Tak, a teď taková malá hádanka. My se v rámci redakce Nový programický průmysl věnujeme i různým výzkumům. Samozřejmě nevím, co GDPR vyřeší, jestli to náhodou bude moc stopnout, ale zatím jsme ty výzkumy dělali ještě v prvním kvartále letošního roku a poslali jsme takový signál poskytovatelům tisku, jenom tiskárnám, kde teda provádíte ty různé poligrafické produkty a ty tiskoviny, aby nám odpověděli, jaký je nejvyšší zájem o zušlechťování těch povrchů. To znamená tyhle ty laky, různý takový ty zlatý, stříbrný tečky, linky, obrázky, loga a tak dále. A oni nám odpověděli poměrně rychle a silně, odpovědělo 104 respondentů, což je docela na poligrafický introvertní trh introvertů, je docela dost zásadní kvalita odpovědí. A zeptali jsme se, jaké nejfrekventovanější poligrafické prvky byly na přelomu roku 2017-18 nejčastěji požadovány od vás zadavatelů. Tak já se vás zeptám, který si myslíte, že z těch poligrafických produktů, které tady jsou napsány, je nejčastěji používán nebo požadován, aby byl povrchově zušlechtěn? Kdo? Vizitky? Není to špatný typ, ale není to ono. Taky tam byly asi na čtvrtým nebo pátým pořadí. Tak jen opakujte to kvůli záznamu. Ty... Dámy říkali vizitky, říkám, že ty tam jsou, ale později. Pak tam byly certifikáty, tam jsou taky na čtvrtém nebo pátém pořadí, říkám to správně. A co bylo na prvním pořadí? Knihy to nebyly. Obaly. My jsme se ptali komerčních tiskáren, takže obaly byly někde dále, protože obaly to je... Etikety to tam taky byly, luxusní zboží tam taky bylo, ale nebylo to první. Byly to obyčejné katalogy. Potom byly výroční zprávy. Potom byly etikety, obaly na knížky a všechny ty věci, co jste tady říkali, vizitky. Takže to tam bylo. Takže chci jenom říct, že proč zrovna to říkám s takovým nadšením, jo? Nebo bylo tam nadšení vidět? Jo. Bylo tam vidět. Říkám to s takovým nadšením, protože když si vzpomenete, tak před 5 lety nebo 6 lety se říkalo, že vlastně katalogy končí. Že to je jedna z tiskovin, která bude úplně vyřazena z portfolia požadavků a že se dál nebude vyrábět. Protože přišel internet, silný internet, internet v mobilech, 4G, LTE, 5G, to bude teprve. A přišly e-shopy a tak dále. Tak se říkalo, katalogy nebudou. Proč? A naopak, se tiskne takový množství katalogů, ale trošku jinak. Některé jsou ve vyšší frekvenci, jsou slabší, nebo z jednoho ročního katalogu se udělalo dalších 16 katalogů na různé typy zboží a distribuují se různým segmentům a tak dále. Takže katalogy, to je od čtu běží. Mám tady také jenom takovou malou ukázku tady, z ušlechtěného katalogu, kde je provedený jakýsi embossing na obyčejný. Vidíte ho tady? Já mu to pošlu, ještě není čas. Za chvilku. Tak, takže prosím pěkně, byly to právě ty katalogy. Takže jinak všechny tyhle ty prvky tam samozřejmě byly a není úplně důležitý to pořadí, ale právě na tom samotném začátku byly tyhle ty věci. Ty poukazy, certifikáty tam byly v té první části, takže včetně výročních zpráv, takže určitě je to oblast, kde lze ty nové technologie, nebo obecně ty technologie, které dneska jsou k dispozici, použít a ty nové obzvlášť. Budeme se tady bavit teď o některých terminologiích. To znamená, budeme se bavit o zušlechťování laminováním, slaporažbou neboli embossingem, ražbou folí za tepla, za studena a novými moderními přístupy, to znamená digitální zušlechťování lakem 2D nebo 3D, včetně přenosu folie.
Je pro někoho něco nového? My to seřadíme. Tak, já se to pustím. Takže, taková rozcvička. Kdo si nikdy neviděl lamino na poligrafickém produktu? Lamino. Co to znamená? To znamená, vytisknete tiskový arch, to je tohle, to je, z tiskového stroje a pak s ním teda zpracujete produkt. A na ten produkt se provádí povrchová úprava, to znamená, že na tu barvu, na ten papír, potištěný tou barvou, se nanese taková slabá vrstva nějakého lesklého nebo matného lamina. Proč se to dělá? Ochrana před mechanickým poškozením. Někdy se to dokonce dělá ale z výtvarných nějakých pohnutek, protože třeba takové matné lamino zase naopak dá tomu grafickému prvku docela zajímavý nádech a může příjemně zapůsobit. Stejně tak někdy lesklé lamino to může poškodit graficky, ale jsou třeba i silnější lamina lesklá, která zase můžou vytvářet dojem, maličko změní sitost té barvy a ta interference světla, ten rozklad toho světla v té vrstvice způsobí třeba různý pohled na nějakou kresbu toho obrazu zajímavější a tak dále. Takže lesklé lamino, matné lamino. Dělá se to většinou na všechny časopisy, i když, pokud se chce ušetřit, tak se nepoužívá lamino, ale jiný typ zušlechtění, o kterém se budeme bavit dál. Já jsem tady použil tenhle ten prvek, to znamená, použil jsem tady tu ukázku toho stroje. Je to takový technologický udělátko. Na jedné straně se tam strčí ten tiskový arch, jenom potištěný tou barvou a teplem a tlakem se tam v podstatě zažehlí to lamino. Matné nebo lesklé, různé vrstvy. Má někdo nějakou osobní zkušenost s laminem? Kladnou, to jsme si řekli. Dává se tam kvůli poškození nebo mechanickému odolnosti nebo kreativních důvodů. A nějaká třeba negativní zkušenost. Není to ekologický. To tady může zaznít ještě několikrát. Ano, není, ale kdo se dneska ptá, je potřeba to prodat, jo? Tak bohužel. Bohužel je to názor. Prostě tak to poligrafie používá. Neumím, neznám neekologické lamino. Takže to je bohužel. Další? Posun barev. Posun barev, to je negativní? Negativní, jo. Může být v případě, že někdo odpovídá za nějakou značku a používá různé dodavatele a ty na to používají různá lamina, může se změnit barevnost. To v každém případě. To může být. Já k tomu řeknu jenom tolik, je potřeba dobře vážit objednání lamina. Takže pokud jsou nějaký silnější kartony nebo obaly knih a objednáte si jednostranný lamino, tak vám to může způsobit při nějakém tepelném šoku, vlhkostním a tepelném šoku, že se vám vlastně ty stránky pak začnou takhle otvírat samovolně, nebo když to použijete na nějaký letáček z jedné strany, tak to udělá prostě jako vrtuly. Takže taky tak nepříjemná věc a pak určitě musím důrazně upozornit všechny, že pokud někdo používáte různé dodavatele laserových tisků a třeba jenom jednoho dodavatele lamina, to taky může být, nebo to různě střídáte, tak se stává, že některá lamina nedrží na některých tonerech, nebo se ty tonery chovají jinak. Takže se prostě může stát, že to lamino se prostě i sundá, tak nebo se láme, když se nabiguje nebo něco takového. Takže pokud chcete mít jako echt dobrou zakázku a objednáte si i kvůli ceně třeba nějaký výtisk na digitálním zařízení a objednáte u něj lamino, tak je potřeba to vyzkoušet, je potřeba si udělat nějaký signální výtisk, protože by se mohlo stát, že pak toho objednáte víc, tak je to může nastat nepříjemný efekt. To se bohužel může stát i v offsetu, pokud použijete nějaký nestandardní kombinaci nějakých třeba UV barev nebo nějakých třeba levnějších barev a na to dáte dražší lamino, který třeba ten poligraf nevyzkoušel, tak, ale vy ho chcete, tak se může stát, že se vám prostě sloupne. Takže doporučuji se tím trošku jako zabývat, není to úplně jen tak jednoduchá záležitost. Pak jsou tady zušlechtění, takže to byla ta povrchová úprava, která je hojně využívaná a pak je teda ražba folií, to znamená, máme tady
Máme tady prvek grafický, který pokud ho chci, tak je určitě velmi luxusní. Používá se na řadě vizitek, používá se na různé knížky, používá se taky nejčastěji na diplomové práce nebo bakalářské práce nebo na nějaké jiné projekty, kde potřebuje dostat tam nějaký relief. Je to o tom, že vlastně pokud ten prvek chci s tou folií vytvořit, tak musím vytvořit raznici, tu část, to znamená z vámi vytvořených nějakých prvek, který se musí zadat a vyrobit mechanicky nějakou předlohu a pak vlastně mezi ten potiskovaný substrát nebo zušlechťovaný substrát se vloží folie. Většinou v minulosti se používala pouze zlatá a stříbrná. Dneska jsou samozřejmě holografické folie, různé metalické folie. A jsem schopen teda potom, pokud mám ten štoček, tlakem a teplem vlastně vytvořit takovýhle zajímavý luxusní prvek, nebo takový luxusní prvek, protože ono to vytvoří takový zajímavý vtlačený relief, obrys v tom materiálu a samozřejmě je to velmi, velmi příjemná záležitost. Hodně často se používá. Já tady mám třeba takový prvek na obale používán, to znamená, když přes něj přijete prstem, cítíte tam ten relief a samozřejmě můžete to vyzkoušet. Potom jsem tady někde měl knížečku černou, jo. Tak tady je taky takový zajímavý způsob zpracování, kdy automaticky na nějakém stroji, tohle spíš nějaké ruční zpracování, a pak jsou různé stroje, kde se ty čtočky tam namontují. Můžou být různé čtočky, dá tam ta folie, zase se nabírá arch, tam se to zapracuje v nějaké rychlosti a zase se to předá dál. Tady jsou různé další vzorky, ukázka skutečně takového mechanické úpravy, jak se s tím dá velmi příjemně pracovat. Samozřejmě, co s tím souvisí? Souvisí s tím nějaká finanční náročnost, to znamená, musím to nechat vyrobit, nějaká časová náročnost, to znamená, ten štoček nebude určitě do 2 hodin, nebude do 2. dne. Většinou se prostě ty tiskárny si to zadávají a musí se to teda prostě mechanicky vyfrézovat, prostě vyrobit. Samozřejmě taky to má nějaké technické omezení. Je to omezení na nějakou šíři linky, kterou to je schopno tím tlakem vytvořit a zase po odtržení toho ty šablony, aby se ta technická linka tam vytvořila, takže jsou tam nějaká omezení, ale jinak samozřejmě se to používá hojně a dlouhodobě. Takže nejjednodušší způsob takového zlacení je opravdu na ty bakalářské nebo diplomové práce, když si sestavím nějaké litery, nějaké ty písmenka, vložím je do nějakého štočku, dám to do přístroje, který je tepelně vyhříván a tlakem a teplem přenesu tu folii. Takže to je asi nejběžnější část. Asi každý z vás použil? Použil. Nebo někdo, kdo? No ne. Filipe, vy jste nepoužil teplnou ražbu? A nebo o tom nevíte? Nepoužil. Nepoužil zatím. Dobře. Tak vidíte, tak jste ochytřen a můžete zkusit nové luxusní zboží. Tak. Tady v Praze, a teď teda není to jméno toho pána, to bych teda asi si vymýšlel, možná pan Hruška? Je to možný? Neznáte to jméno? Nemyslíte Petra Haškovce? No, pan Haškovec, ne Hruška. Pan Haškovec, takže se omlouvám tímto. Takže on se specializuje vlastně na tyhle ty varianty a dělá s tím docela slušný, zajímavý biznis a určitě jsou to zajímavé věci, co dělá. Tak, pak je tady sleporažba, to znamená, to jsou prvky, které v sobě kombinují několik částí, to znamená, je tady nános té folie a současně je tam provedeno zase mechanickým prvkem vtlačení do toho materiálu, takže ta sleporažba nebo ten embossing je určitě hodně znám. Už jsem vám i tady, co jsem tady poslal, nějaké vzorky, tak ukázal, že to tam je. Tady je třeba nějaká sleporažba bez folie. Jsou tady nějaké ukázky prvků, třeba tady. To je obal v podstatě českého podnikatelského subjektu, který vyrábí medovníky, těsta z medu a dává je pod názvem Marlenka na trhu a dělá tam z takové speciální efekty, tedy i ty
tím embossingem a samozřejmě vrcholným takovým prvkem, o kterém se chvilku ještě budeme povídat, je takovýhle kalendář, jestli toho někdo z vás viděli. Je to kalendář, který tady se vytváří, myslím, že už to je 11. kalendář v řadě. Grafiko, přesně tak. Takže společnost Grafiko je jedna z těch firem, poskytovatelů tisku, který se snaží se vám touto formou dostat blíž a vlastně ukazuje vám různé prvky zpracování, kde teda kromě jiného, co si budeme ještě povídat, jsou právě zpracování i tím embossingem. Takže to je další varianta zpracování. Zase na to jsou různé stroje, protože ten technologický produkt se většinou zpracovává teda na dalších strojích, nedá se zpracovávat v offsetové mašině nebo jenom nějakými drobnými mikrony. Nicméně pokud je to větší sleporažba, tak se musí použít tedy speciálně samostatného zařízení, kde se teda ty štočky namontují a třeba ve dvou krocích se teda udělá nános té folie a hned v dalším kroku se na stejném stroji udělá tedy sleporažba. Tak, takže to je další. Pak je tady takzvané nános folie zastudená. To už neumí zase moc, nebo neumí to tolik firem. To znamená, pokud chci po někom tenhle ten nános, to znamená, je bez jakéhokoliv reliefu a ten nános může být ještě potištěn. To znamená, jsem schopen nanést folii v takovéhle jednoduché vrstvičce. Díky. Možná chodím moc blízko. Takže jak se to tam leskne? Takže tenhle ten nános veškerý je vlastně takový prášek na folii, který se tam nanáší na tohle, na ten substrát tím, že se vlastně se nanese na tiskové formě lepidlo v jednom kroku, tady už vidíte ten offsetový stroj, to špatně vidět teda, nicméně pak na jedné části v jednom agregátu se nanese lepidlo a v dalším agregátu tady ještě takový velikánský udělátko mechanický a v něm běží v té rychlosti folie a ta folie se vlastně v celoplošně tlakem přitlačí na celý ten arch. A v té části, co je lepidlo, tak se uchytí ten prášek. Zase se tím odtržením odtrhne jenom ta folie a zůstane tam tento krásný povrch. A když se to znovu vloží do stroje, tak se dá vlastně potisknout barvou. Ale bohužel tady už jen UV tiskovou barvou. Protože standardní barvy by na tom nedržely a neměly by žádnou mechanickou stálost. Takže to je další způsob nánosu folie. Hodně se používá tedy na různých obalech. V kosmetickém průmyslu, děkuji. A samozřejmě tam se to používá hojně, nebo u některých obalů potravin, luxusnějšího zboží a tak dále. Takže ten nános se dá na to samozřejmě udělat ten u několika firem. Narazili jsme na to, že vlastně mnohdy nevíme, u jakých firem se to dá objednat v České republice. Vy máte nějaké povědomí, která firma má takovýhle zařízení? Top tisk, ano? Indigo? Indigo Print nemá určitě tenhle ten způsob tohle nánosu. Možná má nějaký jiný, ale tenhle ten offsetový stroj tady třeba nemají. Tak tenhle ten nános tohohle množství této podoby nemám povědomí, že by tu bylo. Takže pak je ještě společnost, jste říkala, Top Tisk Brně, potom je Grafiko samozřejmě, ty ho mají ve své výbavě, pak je Bauch Navrátil, Nové Město nad Metují, to jsou krabičkáři, jak mi říkali včera na jednom semináři. Model obaly Opava, takže to je další. To byly čtyři, říkal jsem to správně? Jo, myslím, že víc těch tady bohužel není. Takže tam u těchto firem můžete požadovat tyhle ty stroje. Model, obaly, Opava, Grafiko, Top Tisk a ten poslední Bauch Navrátil. Takže doporučuji, pokud chcete takovou specialitku, zajímavou věc, takže vám teď pošlu na kouknutí. Je to určitě zajímavá záležitost. Ona se podobná záležitost dá dělat i na laserových strojích, na některých digitálních strojích, kde se nanese folie a vytiskne, ale zatím nemám povědomí, že by to tady někdo uměl.
Dělá to Carter. Ty kombinace. Já jsem to tam u nich dělal. Tak v tom případě netuším, je to možné... Je to poměrně drahý, no, ale jde to, nanesete si stříbrnou folii a rovnou ji vlastně můžete cmykem toho digitálního stroje potisknout. Tak super. Takže jo, jo. Stříbrný folie vytvoříte zlatou jenom tím, že ji potisknete žlutě. Tak. Ale má to nevýhodu, že čím víc barev tam je, tím je to matnější. Takže je-li tam 100% žlutá, tak je to relativně lesklý, ale naneselte-li tam už oranžovou, kde se přidá purpurová, tak to najednou ztrácí lesk. Když do toho přidáte třeba ještě azurovou, tak už je to tak skoro matný. Je to matný. Trošku ten efekt nefunguje tak, jak by měl, ale v těch světlých tónech je to úžasný. Jo. Já prosím tě, můžeš mi přinést ještě ten druhý kalendář? Takže v každém případě ty technologie existují, asi se zdá, že se i rozšiřují. Tohle je třeba digitální svět, ale není tady zatím ještě nainstalován. Je si tady prodáván, ale zatím není nainstalován. Ve své podstatě je to podobná technologie. Možná Carter má něco podobného, nevím, na čem to použije. Ale třeba tady je nános folie a na tom je třeba laserový cmyk. Jo? Určitě se taková věc dá imitovat asi i na nějakým UV inkoustovým tisku, ale tohle to třeba je ta technologie v digitálním světě. Tohle to je podobná situace. Zase grafiko. Rok 2013. Tady pod tím je vlastně folie. A na to jsou natisknuté takovéhle krásné přímé barvy a ono to vytváří takovýhle krásný efekt. Muselo to několikrát do stroje, nicméně je to velmi příjemný a zajímavý efekt. Ale bohužel taky finančně poměrně dost náročný. Takže pokud se objevila ta digitální technologie, tak určitě Carter. Ne Bontier, Carter. Jo? Tak, no, tak jenom bychom to uvedli na pravou míru. Takže to je nános, ražba za studena. Obalařeně se dá použít u těch, které jsem diktoval. Na tom trhu se teda začínají objevovat i jiné digitální formy. No a pak tu máme úpravu pomocí laků. Takže samotné laky dneska vytvářejí neuvěřitelný prostor k tomu, jakým způsobem tu vlastní jar rozšlechtit. Nejčastěji známe jaký typ lakování. To znamená tu úpravu proti mechanickému poškození. Jakou část požadujete po tiskárně, nebo vám ji tiskárna nabízí v rámci kalkulace? Disperzní lakování. Takže tady je třeba ukázka disperzního laku. Takže když není lamino, tak většina tiskáren má vícebarvový stroj, má 4+1 nebo 4+2 agregáty a většinou teda nabízí osvětový lak, nebo jak se tomu různě říká, je to teda disperzní lakování a většinou je celoplošné. Samozřejmě dneska řada firm, co nabízí digitální tisk, tak někdy nabízí offline buď to disperzní lakování, anebo především UV lakování. A většinou celoplošné, kvůli ceně. Nicméně to disperzní lakování, když se k němu vrátím, tak je super. Nicméně jeho zasychání je tedy oxidací. Někdy se tomu pomáhá, aby to šlo rychleji. Tak se tam dává ještě sušící tunel, kde jsou teda nějaké infrazářiče a ty pomáhají daleko rychle zastabilizovat ten povrch vlastně toho laku i s tou barvou, aby ten arch byl stabilizovan, jakmile vypadne z toho tiskového stroje. Jsou firmy, které tomu můžou přidat ještě další agregát a i tím disperzním lakem dovedou vytvářet nějaké takovéhle drobné efekty. Jsou tady vidět, vidíte, jak se tady leskne taková ta sklenička? To tam trošku znát. Takže i disperzním lakem lze vytvářet takové jako zajímavé efekty. Mlatný lak, lesklý lak dohromady. Lze to udělat, nicméně ten vizuální efekt není nějak zázračný. Dá se to přirovnat i k lakování třeba v digitálním stroji. Některé digitální tiskové zařízení nabízejí jako pátou barvu takový transparentní lak, ale ten jeho povrch taky není reliefní a spíš má takový, podle mě, efekt někdy spíš jenom krycí k nějakému zažehlení. Takže to je disperzní lakování. Zase k tomu samozřejmě odpovídá i cena disperzní lakování, tedy je poměrně levné, možná nebo určitě je levnější než laminování, protože je to o technologickou operaci méně, je to jedním průchodem tiskového archu a rozhodně
Rozhodně stojí za to ho používat jenom na běžné zakázky. Hodně se to používá na obálky knih a samozřejmě obálky časopisu anebo běžných brožur, které se prostě běžně, nebo newsletterů, obecních novin, městských novin a tak dále, nebo časopisu. No a pak jsou tady další laky, ty už jsou zajímavější. Vidíte, že mají větší nános, ten vizuální efekt je tam daleko silnější. To jsou tzv. UV laky. Pomocí UV laku můžeme nanášet celoplošně, ale jsou vhodné spíš na tyto efekty, znamená parciální lakování. Byl jsem se podívat na světu knihy teď před 14 dny a byl jsem překvapen, kolik knížek je zušlechtěno právě UV lakem. To znamená, jsou tam použity zajímavé, příjemné lokální efekty. Je to zajímavé tím, že to je poměrně vysokým teda nánosem a potom to na té grafice je samozřejmě maximálně vidět. Pomocí těch UV laků se vytvářejí i takové speciální pískové efekty, prostě různé struktury, ale ty struktury se vytvářejí na zařízení, kdy musí jít dva agregáty vedle sebe a jsou to kombinace dvou laků, které se do sebe zapracují a oni se mechanicky srazí a vy to srazení nebo sražení nebo tu chemickou reakci, která vytvoří tu strukturu, můžete řídit nánosem síly toho laku anebo taky výškou toho zafixování. To znamená, UV laky znamenají, že ty laky se nanesou ve vysokém nánosu a fixují se ne oxidací, ale lampou, nějakým zářičem ve spektru UV záření, který teda ten substrát, ten lak vlastně zafixují. Stejně tak se řídí ta síla nebo ten způsob toho zhrubnutí. Takže tady vidíte, že se takové věci používají na těchto zajímavých efektech, luxusním zboží, katalogy drahých aut, katalogy hodinek a další katalogy módy a samozřejmě se můžou používat na další prvky. Samozřejmě těch strojů není v České republice mnoho, které to umí a potřeba se zeptat na firmy, které teda tisknou buď to běžnými barvami a UV zušlechťují, nebo tisknou i UV barvami a UV zušlechťují. Obě varianty jsou možné, ale navzájem se nepodmiňují. To znamená, že i na běžné olejové barvy bude použít tenhle ten lak a samozřejmě i na UV barvy můžete použít tenhle ten lak. Co do toho laku nesmíte dělat? Do tohohle laku nesmíte použít tepelnou ražbu. Protože je to polymér a když na ně zapůsobíte tím štočkem, tak většinou ta linka se může rozpít, nebo ten reliv není přesný, takže do něj to třeba nejde. Takový lehký upozornění. Nicméně, počet firem v této republice je omezen. Znáte třeba firmu, ve které byste mohli takovouhle věc zadat? Já vám tady třeba dám. Tiskárna Helbich, Brno. Tady ještě pošlu takhle jeden vzorek. Za sebe to zvládáme. Tady jsou podobné laky na obalech. Takže Helbich, kdo další? Máme nějaké tipy? Takže určitě se tím zabývá tiskárna Point, to je taky brněnská firma. Určitě se tím zabývá tiskárna Grafiko, jednoznačně. Pak se tím určitě zabývá tiskárna Printo v Ostravě, tam má obojetný hybridní tiskový stroj tohoto typu. Integraf Náchod, to je, myslím, populární tiskárna, kde se určitě tyhle ty věci dělají, mají s tím dobré zkušenosti. Pak bychom mohli vzpomenout GZ Media Loděnice, to je ta firma, co tam lisují ty LPčka černý a současně to je silný polygrafický závod, že si všechno vyrábí sám a samozřejmě dodává teda na běžný trh. A to myslím, a pak je tu Profiprint Kolín určitě, tiskárna, která zase má hybridní stroj a může přemýt na běžné barvy nebo na UV barvy a třeba UV lakování. No a pak určitě bychom mohli ještě jmenovat, bývala v Hlubově, myslím, že to je Artipa bývala? Grafobal Skalica, jo. To vlastní, to Grafobal Bohemia, no, to jmenuje. Takže to je, myslím, asi soubor všech dostupných tiskových strojů, které v České republice vám mohou víc vstříc s nějakým takovýmhle prvkem. V tomto formátu určitě, protože víc těch UV tiskových strojů... Zapomněl jsem jednu firmu. To mě mrzí. Hlava děravá.
Smakovice stará. HRG, tiskárna HRG, tam má tiskový stroj UVčkový a umí tam i takovéhle zušlechtění. Takže to jsem zapomněl, Litomyšl. Takže to se omlouvám. Takže to je tahleta oblast. Má někdo nějakou vlastní zkušenost, nějaké doporučení? Kdo z vás použil nějaký takový náročnější prvek zušlechtění? Je tam nějaká zkušenost osobní? Tam vzadu můžu to zreplikovat. My jsme v podstatě dělali kombinaci slepotisku, ražby folí a... Slepotisk, ražby folí a ještě... Uvelakování. Nějaký jiný prvek zušlechtění? Použili jste lemenu? Tak folie, ražba. Ještě někdo má další nějakou zkušenost? Já jsem dělal třeba stírací barvu, studenou horkou ražbu. Horká ražba, stírací barva? Tisk, jaký? Luminescenční. Co to znamená? To je, když stavíte zdroj světla, tak nějakou dobu vám posvítí v úplně tím. Jo, dobře, to pak už jste nějaký typ barvy, nebo typ prvku, který má jisté vlastnosti. Je to vlastně stejný princip, jako jsou tady ty exitový. Ano. Jo, dobře. Takže je to nějaká forma barvy, která má nějakou strukturu. Není to vyloženě zušlechtění, je to použití nějakého prvku, který je součástí teda nějakého substrátu. Takže určitě. Ano, samozřejmě nebál bych se toho, vidíte, že můžou vzniknout docela zajímavé prvky. Já vám to buď to pošlu, nebo se pak můžete podívat sami. Jsou tady, na tomhle je to úplně všechno, co se v poligrafii zpracovat dá. To znamená, je tady nános té folie zastudená s embossingem, jsou tady zajímavé efekty vlaku, takže i s tím lakem se dá hrát v různé jemnosti, ten UV lak, z toho vytáhne ten relief a dá se tady opravdu s tím pohrát. Je tady celá řada různých zajímavých kombinací barev, ploch, hry prostě nánosy lesklých laků, matných laků, různého embossingu. Určitě je to ukázka, poligrafická ukázka toho, co se teď v tuto chvíli v analogovém světě dá maximálně vytvořit. Samozřejmě všechno sebou nese nějaké úsilí, chce to nějakou zkušenost, dovednost, ale současně hodně konzultací, ale co ještě důležitější, je to několik operací, několik tiskových příprav, různých forem tiskových a forem, které nanášejí ty laky, různých dalších. Takže samozřejmě z hlediska času i peněz se to určitě nevyplatí pro nějaké náklady kolem 500 kusů, protože ten klient to většinou není připravený zaplatit. Byť by se mu to líbilo, tak se mu to nelíbí z hlediska času, ale samozřejmě i z hlediska vašich prací, které s tím souvisejí, protože to není vytvoření jenom smykového souboru, ale je tam spousta vrstev, spousta retušování, spousta masek, které se tam musí vytvářet. No a pak ten samotný proces určitě tady chybí. Tak s těmi UV barvami jsem zapomněl i model obaly Opava, ale tam teda je především, to je packagingová firma, kde vznikají tyhle ty produkty. To je firma, která se soustředí na výrobu obalu. Tak. Takže máte teď někdo nějaký konkrétnější dotaz na tyhle technologie, nebo chcete se na něco zeptat, když budu vidět, tak odpovím. Mým cílem bylo vás v krátkosti seznámit s některými standardní přístupy v té analogovém světě a samozřejmě odnést si odtud informaci třeba, kde takový tiskárny jsou v České republice. Jsou tu stovky tiskáren. Stovky. Řekněme, že to je třeba 750 poskytovatelů tisku, co dělají. Digitální tisk a především analogový. Ale bohužel jenom tyhle těch pár umí opravdu dělat tu vysokou kvalitu, zabývají se těmito speciálními efekty. Zatím jsem vám tady ukazoval ty věci na papíru, ale samozřejmě UV tisk je zajímavý i tím, že se dá tisknout na velmi kvalitně na různé substráty i s různou tloušťkou, takže ty firmy dovedou potiskou kromě papíru i různé folie a různé další substráty, které lze tím strojem díky té tloušťce samozřejmě prohnat takzvaně. Tak, pak tu máme, a to se ještě zeptám, zapomněl jsem na jednu technologii, kterou bychom určitě měli uvést, která tu není. Sítotisk. Kdo to řekl? Tak děkuji. Takže chválíme. Sítotisk je jedna z technologií, kterou
používáme, která se používá dlouhodobě, měla na růžích ustláno před 20-15 lety, hodně, hojně. Dneska bohužel se z některých částí té poligrafie stáhla, zůstala v oblasti tisku triček, v oblasti tisku speciálních efektů, speciálních poligrafických produktů a samozřejmě zůstala třeba v oblasti automotiv. Znamená, tam se s tím každý setkáváte, když otočíte klíčkem a rozsvítí se vám ten panel. Naštěstí potom většinu hasne, nezůstane tam žádná červená kontrolka, když ano, tak je to, není to úplně dobré. Takže ty panely v těch autech jsou nanášeny sítotiskovou barvou, průmyslovými sítotiskařskými automaty, protože žádná jiná technologie nedovede nanést tolik vrstvy toho ingoustu nebo té barvy, tak, aby ta opacita byla tak dostatečná, aby tam navzájem ty kontrolky mezi sebou neprosvítaly a aby svítila skutečně jen ta linie, která svítit má. Takže si totiž tam třeba zůstal hodně, zůstal u některého potisku obalu jogurtu, těch prvků a samozřejmě používá se především v úrovni nánosu UV laků na různé obaly knih nebo různé obaly. Takže v některých tiskárnách, byť nemají UV stroje, byste se mohli setkat s tím, že vám na to nanesou sítotiskem ten UV lak. Ale zase samozřejmě to časově náročnější, musí se vyrobit síto, ta tisková forma a musí se samozřejmě vytvořit maska, síto, musí se udělat přitisková příprava, takže nějakou chvilku to trvá a samozřejmě se to tím prodraží. Je to další technologický prvek a jsou tam další náklady s přípravou toho vlastního motivu. Takže to jsem zapomněl, nebo respektive byla taková trošku bouda na vás, abyste si vzpomněli. Takže to jsem rád, že jsem našel tady člověka, který se nebál mi to říct. Pak je tady jeden z prvků zušlechťování, který se objevil v poslední době. Řekněme, že ta technologie se tady objevila před několika lety a velmi rychle zaplavila, před několika, znamená třeba 4 roky zpátky, a velmi rychle zaplavila ten trh. Takže dneska v každém regionálním městě, minimálně okresním městě, se objevilo několik firm, které umí provádět takovéhle zušlechtění. A samozřejmě provádí se takové zušlechtění tím, že vlastně ta konkrétní maska, která je připravena jako samostatná vrstva, podle té výplně se jí dá pokyn, aby vyřezávala ty prvky a takovýhle krásný, jemný detaily se dají vyřezat. Samozřejmě ne do všeho, především do papíru, je to bez problému. Pak jsou různé polyestery a různé další substráty, kde to samozřejmě nejde, kde se to vypaluje příliš, anebo jsou i papíry, to taky nejde, jsou tam různé otřepy. Ale zase jsou papíry, kde se dá zušlechtit například, že nepropálíte tu vrstvu, ale jenom vlastně vypálíte tam ten motiv na povrchu toho papíru. Takže to je další ukázka. A je to, myslím, docela zajímavý prvek, který se tu objevil. Jsou různé formáty, které se můžete požádat. Hodně zajímavý vypalování těmi technikami je například do válečků na nudle nebo různých takových prvků, kde se opravdu různé motivy a hodně se to prodává na stáncích o Vánocích a nebo v papírnictví najdete různé motivy na různých gratulacích nebo i vánoční ozdoby nebo takový udělátka. Je toho opravdu hodně. Takže je to jeden z zajímavých prvků. Když se správně nakombinuje, tak určitě to vypadá velmi, velmi příjemně. Pak jsem tak zapomněl na jeden prvek ještě u těch laků. Pak jsou laky, které voní, to znamená do té substance toho tisku se dá přimíchat různá esence. Používá se to třeba na obaly nebo se v některých časopisech v tom místo testéru, tam jsou vlastně naneseny parciálně laky namíchaný přímo buď to do laku nebo do barvy a potom, ale musíte to pošmudlat jako. Musíte barevně si s tím musíte vzít prst a si to tam trošku nahřát, jo? Takže ten princip určitě znáte, je v různých časopisech, nicméně považuji za dobré si to říct, že to existuje a je to jeden taky z prvků, který může zatraktivnit tu tiskovinu právě tím doplněním. Tak, má někdo nějakou pozitivní zkušenost nebo negativní zkušenost, nebo to už to někdo zkusil? Filip to zkusil? Zkusil jste na ten způsob výroby? No,
Ne na papír, proč? Gravírování do dřeva. Do dřeva, gravírování, ještě někdo další? Vůbec ne? Musíte komunikovat, tak. Nemůžu tak, no. Já jsem chtěla říct, že je strašně zajímavý vlastně u toho gravírování. Chtěla jsem říct, že u gravírování laserem je zajímavý, že vlastně různé papíry, ten gravír má potom různou barvu. Takže jsme i řešili třeba, že chtěl někdo gravírovat metalický modrý papír a u 4 různých papírů bylo to gravírování šedivé, modré, zelené. Takže je asi dobrý předtím udělat určitě testy, protože podle těch plnidel a podle toho, jak ten papír, kde je vyráběný, tak to gravírování má barvu. Protože samozřejmě ono to je podle mě způsobený tím, že řada těch papírů má spoustu chemických příměsí, třeba jako jsou optický znečišťovače nebo další věci, a právě tím tepelným šokem vlastně tam dojde k nějaký chemický změně a to teda způsobí teda pohlcování nějakého spektra, tím teda vznikají ty odlišnosti. Předpokládám, že to je ten důvod. A pak jsem chtěla doporučit, že výborně laserovat umí pan Kratochvíl v Židlochovicích, Centrum digitálního tisku. Tak to musím říct, že Haškovec je geniální na ražbu, ale na laserování je nejlepší pan Kratochvíl. Tak vidíte to. Tak máme si u právníka notáře na gravírování a na studenou ražbu máme, nebo na teplou ražbu máme pana Haškovce a tam máme pana Kratochvíla. Takže Židlochovice, každý máme svého psychologa. Dobře. Ne, super, já myslím, že tohle je právě ta hra, kterou bych jsem rád za ní, protože myslím si, že tohle je důležitý, že ty technologie tady prostě jsou, ale ta informovanost o nich je slabší. Možná se to trošku někdy zaviním sami, protože hold nečteme nebo nevnímáme ty věci, ale samozřejmě určitě jsou tady profese, které lze použít a nesmíme se jich bát, ale potřeba vědět, kde jsou. Tak, no a teď teda přicházíme do oblasti teda digitálního světa. Určitě, to jsem asi na začátku neřekl, ale dostal bych se určitě k tomu, to, že Grafie spustila projekt semináře Creative Hub nebo vlastní projekt dalšího získávání návyků třeba v tom digitálním zušlechťování, tak je prostě ten projekt, co já jsem měl dlouho, ale nikdy jsem na něj nesehnal prostě příslušný prostor i finanční. Podařilo se mi teď získat jednoho z dodavatelů, kteří jsem teda různé technologie dováží a ten nám pomohl vytvořit celou řadu vzorků, který vám za chvilku teď rozdám, a pomohl nám tak jako rozjet tohleto, ten přenos té informace. Takže Konica Minolta, která je známa jako prodejce řady různých optických zařízení pro zdravotnictví nebo poligrafické branži, dodavatel laserových nebo ingoustových velkoformátových zařízení, tak samozřejmě kromě toho provádí i dodávky ingoustových zařízení pro zušlechtění. Takže se dostáváme do fáze digitálního zušlechťování. Poprosím tě, jestli bys mohl Honzo to rozdat. Já bych jen poprosil, abyste to v tom nelistovali, dokud nebudou mít všichni, jo? Takže opovažte se, nebudete vyloučeni z jízdy. I když jste měli platný lístek. Tak tu chvilku vydržte. A je to o tom, že jsme říkali konec nudným tiskovinám a my se často zabýváme tím, že je potřeba si říct, jestli ten konkrétní vizuální efekt je ke konkrétním, jestli to opravdu ten dojem té změny vytváří. Jestli to, co tady od začátku říkám, jestli má nějaký dopad nebo nemá. To znamená, že dostanu nějaký letáček barevný, jak už toho dneska nikdo asi nespadne. Před 15 lety barevný letáček, to bylo něco na křídovém papíře. Jupí, to byl luxus dneska. To je naopak. Nejlevnější papír je dneska lesklá křída. Nikdo ji nechce. Takže tiskne se na nenatíraný papíry, je to luxusní, dělali se tak časáky, dělali se tak i online časáky, které se nezačínají tisknout a tak dále, tak dále. Nicméně my potřebujeme posouvat ty věci dál a chceme být atraktivní. Takže přichází okamžik, kdy prosím pěkně, na straně 1 odhalím tento prvek, ale nefotíme, synku. My nefotíme. Tak poprosím ještě o nějaký záběr toho úžasu. Wow. Nicméně to jsem trošku přehnal. Nicméně je tady jedna stránka, která je teda běžnej 4barevný tisk a na druhé straně je vlastně zušlechtění toho povrchu. Neboli... co říkal?
Najdi 10 rozdílů, ano. Tak to bylo krásné. Najdi 10 rozdílů. Nicméně ukazujem to proto, že v každém případě tady vidíme na první pohled nějakou vizuální změnu. Teď neříkáme, jestli je dobrá nebo špatná. Jsou to prostě prvky, aby bylo vidět, že některé děvčata si s tím i šmudlají hned okamžitě, takže pošmudláme ten povrch a hned si s tím hrajeme. Minimálně se tomu už věnujeme dalších 30 vteřin, což je super, že ten letáček hned nevyhodíme do stoupy, ale maličko se tím zabýváme, minimálně si s tím pošudláme. Takže to je náš záměr. Samozřejmě je to digitální aplikace UV laku. Ten lak je nanesený UV hlavou, těch technologií se tu objevuje víc. Není asi nic překvapivého, že i ghostového tisku kolem nás je spousty. Ale stříká se tím především barva. Občas se tam nanese nějaký 2D lak v nízké vrstvě. To umíme. Ale takovýhle efekty s takovouhle strukturou, tím se běžná ghostová zařízení nezabývají. Takže je několik firem, které se tímto zabývají a už na českém trhu instalují a dodávají nějaké služby. Tohle je ten prvek, o kterém se tu bavíme. Myslíme si, že je atraktivní, proto jsem tak dlouze mluvil o těch UV lacích, které jsme si tady teď posílali, o tom, jak je třeba náročné to vytvořit analogovou cestou. Když to já jsem schopen tyhle jevy, co tady jsou, vytvořit na jeden průjezd. Na chvilku o tom bude hovořit i Honza. Na druhou stranu otočíme další obrázek, tomu už teď můžete, nebojte se, teď už budu mírný. Takže samozřejmě tady vidíte nános folie. Pod tím je slabá vrstva laku, jako by to bylo to lepidlo, o kterém jsem tady mluvil při studené ražbě. A navrch je proveden nános tlakem, je přiležena celoplošně folie, ta se přilepí jenom na té části toho laku. Odtržením vzniká tento relief. Co to znamená? Já jsem schopen dělat personalizovaná data. Takže můžu dělat štítky. Vnouče, moje žena, já sám, moje bývalá manželka, tchýně, moje bývalá tchýně. Takže můžu vytvořit docela zajímavý soubor různých pozvánek a štítků na svatbu, které možná ve finále i nepoužiju. Nicméně je to tady ukázka jisté personalizace, kterou mohu provést a nemusím u toho vytvářet celou řadu dalších poligrafických prvků, různé formy a tak dále. Takže vytisknu, vložím do mašiny a z té mašiny mě vyjede tento výtisk. V podstatě zase jsou tam další efekty, kolega vám bude vyprávět, jak to vzniká. Pak jsou tady další vizuální dopady, jak já říkám. Takže skutečně na další stránku. Takže jmenuji se, vydal jsem katalog, nějak se nemenuji, tady je něco o SRO a koukám na ten katalog, ale nevím, co tam bude. Prodávám obklady, prodávám sanitární techniku, baterie na vodu, anebo jsem Karel Vomáčka, dodavatel speciálně mozaikových obkladů. To znamená, já jsem schopen už i na tom katalogu zviditelnit, že jsem vyloženě firma... Filipe, vy se hodně marčíte na moje vývody, ale já si myslím, že dobrý. Daleko horší je ten snímek. Tady si někdo vyhrál. Asi hlavní nápad byl s těma strukturama. Ty jsou dobrý. Samozřejmě použiju ženu. Já jsem slyšel jenom jaksi pravidlo a říkalo se ještě před 15 lety, když grafik neví, použije černou anebo ženskou. Takže to on tady použil všechno dohromady a dal tomu pruhy. Takže úplně přesně nevím ten účin, to nevím, jo? Ten dopad nevím. Nicméně ten efekt je tady posílen tedy tím příčným pruhováním a je teda umocněn zlatou nebo teď nevím, jakou máte hranu, takže to tam je. No a pak tady ve finále je další prvek. Je zajímavý tím, že tedy zajímavě provedená fotografie s různým nějakým nábojem, taky úplně přesně nevím ten marketingový smysl. Nicméně pak je tady vedle proveden tisk, který má několik mnoho až naivně uplatněných prvků, ale když se kolegyně podíváte, děvčata podíváte vedle sebe, tak každý máte jiný povrch na tom fotce. Je to tak? Takže vy, když se podíváte vedle za sebe, nebo nevím, ke mně tady, tak já mám jiný povrch. Takže vidíte, že ta personalizace, že ta schopnost, nebudu to hodnit i designově, to v žádném případě, Filipe a okolí, nebudu. Je to jenom ukázka prostě jistých funkčních prvků, které lze samozřejmě na tom uplatnit. A samozřejmě vidíte, že
ten snímek dostává úplně jinou dynamiku na různém světle, různé odrazy. Prostě můžu s tím udělat, co chci a není to takové zcela nudné. Je to trošku nahrané, pravda, ale není to nudné. Tak, a to myslím je asi z mé strany zatím. Jsou tam samozřejmě takové zajímavé prvky. Znamená, že vidíte, že jsou tady, že to vypadá jako embossing, ale z druhé strany není žádný průtlak. To znamená, je to jenom ingoust ve vyšším nánosu a na něm je nanesená folie. Jo? Na jeden průjezd? Jo. Už můj. A pak jsou tady náznaky vlastně slepotisku, ale bez jakékoliv ražby. Takže to je taky zajímavý prvek, který jsem vzal sebou. A nebo je tady Heineken, ale ten tady nemáme. To je jenom jako taková jako nabídka, jak se chladí už doma. Jo? Přijdu a běžíme. Tak, dobře. Já myslím, že v tuto chvíli asi za mě možná dobrý, ale přesto bych se zeptal teď velmi emotivně. Vnímáte, že přidaná hodnota díky zusechtění je takzvaně k nezaplacení? To je právě teď otázka, co nechtějí zaplatit. Rozhodně to, co si tady ukazujeme, má jednu zcela zásadní výhodu, které tady bude hovořit určitě Honza. To znamená, vy máte prostě možný tisk a můžete ho udělat, ale nemusíte kolem toho být časově omezen ani finančně. Ani vzdáleně. To znamená, už i místně můžete tyhle ty služby poskytovat a můžete si zvýšit přidanou hodnotu své práce tím, že můžete dělat ty ukázky skutečně jedna k jedný. A nestojí vás to ranec. Když jste udělat v analogu ukázku jedna k jedný, je ranec. Nebo je to v podstatě nerealizovatelný. Jo? Takže to je přínos té technologie, to je přínos těch. A zeptám se Filipa. Nemám ho tam. To jsem já. Vy jste vlasatější, takže to se tuto vyjá. Teď jste viděl nějaký věci za sebou. V krátkém sledu jste viděl nějaké možnosti analogového světa a digitálního. Tak kdybyste se třeba mohl zamyslet na tom, co z toho, co jsme řekli, z té časové a finanční náročnosti, by mohla přinést třeba taková digitální technologie pro vaši tvorbu nebo jiné prvky, které se v grafickém designu používají a polygrafické produkty? Já vám odpovím asi trošičku jinak. Pro nás byl vždycky problém ve studiu přesvědčit klienta k nějakým takovým věcem, protože on to neviděl, nemohl si to osahat. My jsme samozřejmě měli vzorníky, různé knížky ze zahraničí, různé vzorníky českých tiskáren, ale když oni vidějí hvězdičku, ale já chci vytisknout nějaký úplně jiný tvar, tak ten klient nemá takovou vizuální představivost a nakonec většinou mávnul rukou. Takže třeba pro mě jsou ty digitální věci zajímavé v tom, že jak přesně jak říkáte, já můžu přijít s tou maketou jedna ku jedný. Já nevím, jestli za takovouhle pozvánku zaplatím 100 nebo 500 korun, ale pořád je to něco jiného, než přinést mu hromadu různých tiskovin, který jsem jako pozbíral a začít mu vysvětlovat, co teda asi udělám a budu doufat, že to vyjde. Protože tam je i strašný riziko z mé strany, že já jsem spoustu těch technologií analogových nepoužíval i proto, že jsem se bál je použít. Protože když klientovi je doporučíte na 20 000 obálek a ono se to pokazí, tak budu mít problém. Takže já jsem třeba za sebe za ty digitální technologie strašně rád z toho důvodu, že to klientovi můžu ukázat. Přesně tak. Zatím jsem teda tyhle technologie použil jenom jednou a to bylo právě ta stříbrná folie v Cartru, kde se nakonec ukázalo, že klient si nakonec rozhodl pro jinou technologii. Jo. Takže vidíte tam nějakou třeba perspektivu? Já si myslím, motivace. Že určitě. Dobře. Takže jediný věc, čeho se bojím, aby se z toho nestal takový jako trend, že teďka budu dostávat do ruky věci, které budou všechny vypadat takhle a budou mít na sobě ty tubky a všechny písmenka budou zlatý. Jo, aby to nebylo jako všechny horory v těch kupectví mají stříbrným písmem napsaný nějaký název. No. Jo. Já k tomu řeknu jeden teda příběh. Já paničko přeskočím a pak nechám kolegu, aby se do toho vstoupil. Já jsem vám pustil tu Marlenku. Jo. Já tady o ní vyprávím později, nicméně teď se to docela hodí. My jsme probírali s panem kantorem David Kantor, Kantor's Creative Club vlastně vytváří tyhle ty kalendáře z Ostravy a byl mentorem prostě na hostem tyhle těch nějakých akcí v Ostravě, v Olomouci. A je taky tvůrcem, myslím, některých částí z těch krabiček. On říkal, pro toho zákazníka je to hrozný to dělat. Ale je to vlastně česká firma, která v roce 2003 byla založena ve Frýdku Místku, nějaký Arménec se sestrou, která znala nějaký rodinný recept zpracování
medu do nějaké podoby a začali vyrábět teda tyhle ty marlenky podobné medovníku a jiným dalším, tak ta firma vlastně díky tomu to je správně. On ten Armenec má takový jako až nevkus, jo? Maličko. To mám být zaznamenaný, však to bych tam vystřihnul. Nicméně ovládá turecký trh hodně. Znamená z fritku místku ovládá turecký trh. Za 2 roky z jednoho zaměstnance na 250. Dneska dělá od toho roku 2003 půl miliardy obratu v těle těch buchtách. Takže má miliony buchet zabalených ročně v tomhle tom. Má to životnost 90 dnů až netím 3 měsíce, podle toho, jak je to hodně schlazené. Nicméně dodává to do Turecka, do celého všech řetězců a je to takhle barevné, až takhle kýčovité. Nicméně tam všechny ty technologie, o kterých jsem mluvil, analogové, tam jsou. Jo. Takže samozřejmě chci jenom mluvit o úrovni nevkusu a podání. Nicméně je to tak a u nás, když přijdete do kterého obchodu, i velkou obchodu, tak to tam je, dokonce to prodává přes Amazon. Jako. Takže když si dáte Marlenka Amazon, tak tam máte 6 variant buchet a můžete si to objednat prostě cvak cvak. Takže je to fakt borec, co ho obdivuju. Vyrábí se to modelu obaly Opava. Vidíte tam různé embossingy, drip-off efekty, to jsou ty sražený laky, že tak řeknu. Vidíte tam matný lak, lesklý lak. Je tam úplně všechno. Úplně všechno tam je. A turecký trh úplně šílí. Takže je to jenom otázka toho. Ale i náš český trh to konzumuje. Takže těch miliony produktů ono skutečně prodá a i na buchtě se dá vydělat. No. Takže to je jenom taková ukázka, zmínka příběhu, kdy opravdu ve velkém ty designéři vytváří tyhle ty grafické designy a distribuci do celého světa a on opravdu, ty efekty tam musí stát strašný balík peněz, ale ten trh to prostě chce. Dobře to nasvící. Právě si všimněte, když přijdete do Alberta, Billy nebo kdekoliv, vždycky je to správně umístěné. Vždycky je to správně nasvícené. Jsou tam různé vizuální efekty z toho vidět. Takže zkuste, až půjdete do nějakého takového prodejního místa, tak uvidíte, že to není jen tak, že se to neprodává jen tak v regále. Takže je to zajímavé a on vlastně tím zviditelňuje i tu buchtu. Tohle buchta stojí asi 150 nebo 200 korun, to, co držíte v ruce. Tak to musí úplně pálit, víte. Ale prý je to dobrý. Tak, za mě to teď všechno. Já poprosím teda Honzu, jestli bych byl tak laskav a podíval se na to, že jsme říkali, že tady uvidíte i nějaké věci. My jsme tady o to, abyste viděli i věci související s tou výrobou nebo přípravou těch dat. Samozřejmě, kdo má zkušenosti s přípravou analogových různých efektů, tak určitě bude blízko, ale přesto jsou nějaké odlišnosti, které by bylo potřeba se s ním seznámit. Takže Honzo. Dobrý den i za mě. Já se budu věnovat těm technickým věcem toho, jak vlastně ty data připravit, respektive jak to na tom stroji probíhá. Tohle je fotografie jednoho z těch strojů, které tuto technologii umí. Je to MGI Jet Varnish. A jenom tak pro vaši představu, abyste si to dokázali představit, když tady byla řeč o velkých offsetových strojích a o velkých prostě stroji, které umí dělat různé ražby a různé zlacení, tak tohle by se sem možná s malinkým vybouráním zdi vešlo. To znamená, vešli bychom se zhruba do tohoto prostoru, kdy v podstatě ten průjezd je zcela rovný, takže ten arch to vlastně nijakým způsobem nedeformuje, nemění. Ten stroj není tiskový, aby bylo jasné. Je to prostě stroj, který na vytištěnou předlohu nebo vytištěný tiskový arch nanese ty zušlechťovací věci. Tady je ta jedna hlava, která nanáší ingoust a vlastně říká, jak kde bude lakováno, po případě, kde bude nanesena folie, která se následně, v případě, že má být nanesena, nanese v téhleté jednoce na ten lak a vyjede to ven. To znamená, vlastně je to průjezd, je to rovný průjezd s tím, že tenhle ten stroj je koncipován prioritně pro digitální tisk, proto má vlastně šířku o něco větší než SRA 360 mm a dílku až metr. To znamená, dokážete tím potisknout bez problému třeba obal na knihy i s chlopněmi, protože to se na to v podstatě vejde stejně jako dneska ty současné produkční digitální tiskové laserové stroje. Tenhle formát standardně umí a jsou schopni na něj vlastně tisknout. Takže to je taková kombinace právě hodně z pohledu té produkce pro ten
pro ten digitální trh. Výhodou tohohle zařízení je, že je celkem jedno, na jaké technologie je to vytištěno. To znamená, jestli to máte vytištěný na laseru, nebo jestli to máte vytištěný offsetem nebo ingoustem, je tomu stroji principiálně jedno, protože ten lak je UVčkový a vlastně drží na všech těch tiskových technologiích, aniž byste mezi to a ten tisk museli vkládat třeba lamino, což je také jedna z možností, která se dá, jak se dá oddělit ten papír od toho zušlechtění, ale tady je výhoda toho, že ten papír můžete přiznat. To znamená, může to být na tom materiálu, na který vlastně tisknete. Z pohledu přípravy těch dat je to principiálně mnohem jednodušší než příprava těch technologií tady. Filip, když tady před chviličkou hovořil, tak mluvil o tom, že vlastně to vůbec není jednoduché použít tu analogovou tu, protože přesně nevíte, jak to dopadne. Ten výsledek vidíte až po celý té fázi vytvoření raznic, přípravy, všeho tohohle z toho, tedy vlastně spotřebování veškerých finančních prostředků a pak až následně vyjede ten výtisk, který je zušlechtěn a ne tak, jak jste chtěli, což znamená změnu a znamená to vlastně v podstatě znovu takřka celé peníze na změnu raznice, změnu dalších věcí. Tady se bavíme opravdu o v podstatě stejné přípravy jako pro digitální tisk. Tisková data je principiálně jedno, jak uděláte, jak jsem říkal, není to tiskový stroj, to znamená, jsou to jenom data, která vytisknete potom nějakou technologií, takže standardní příprava prostě tiskových dat, PDF-ku, tak jak chcete. A když už máme ten výtisk a chceme ho zušlechtit, tak máme tyhle možnosti. To znamená, můžeme jenom lakovat, můžeme v podstatě napodobit takřka všechny technologie, o kterých tady byla řeč. Dokážeme udělat jenom disperzní lakování, to znamená jenom úplně nepatrné lakování v minimální vrstvě, ať už parciální nebo celoplošné. To je to 2D lakování. A nebo jsme schopni udělat 3D lakování, to znamená vyšší vrstvu, podobnou klasickým UV lakům, a to až do výšky 100 mikrometrů, co znamená 0,1 mm, což vůbec není malá vrstva. Bez nutnosti toho, abyste ze spoda udělali embossing, to znamená, abyste ten papír vlastně museli promáčknout, abyste tu výšku dokázali. V případě speciální instalace stroje, který shodou okolností tady odtud je pár metrů instalován, tak ten má možnost dokonce tisknout až 200 mikrometrů, protože tam má dvě hlavy za sebou, takže je schopen vlastně jít až do téhle výšky, což už pro většinu efektů není až tak úplně zásadní, ale můžete jít až prostě na takovýhle efekt. Super je, že se to vlastně dá kombinovat s tou jakoukoliv efektovou folií, která je k dispozici. Takže byla řeč o stříbrných, o zlatých, o různých barevných fóliích. Moc se mi líbil efekt holografickou fólií. To znamená vlastně udělat nějaký bezpečnostní prvek v podstatě, kdy tam vlastně dáte tu holografickou tu, takže špatně se to pak i kopíruje. To jsou prostě efekty, které s tímhle jde vytvářet, a vždycky je to kombinace toho, že nejdříve se nanese lak tam, kam se má dát folie, a ta folie se v podstatě na ní nalepí a následně se vlastně udrží jen na tom místě, kde byl ten lak. Co je super, a taky to tady zaznělo, makety. Prostě uděláte jedna ku jedné náhled toho, jak bude vypadat ten finální produkt. Znamená, připravíte si to klientovi, dokážete ukázat tu krabičku se vším tím zlacením, se vším tím lakováním, dokážete mu v podstatě ukázat tu pozvánku, jak bude vypadat relativně za pár korun, protože opravdu, jestli se bavíme o pár kusech, je to schopné zrealizovat ten stroj. Není to, protože je to digitální, tak opravdu každý ten výtisk principiálně může být jiný. Co se týče
velkých sérií, tak samozřejmě, že v řádech 10 000, 100 000 to klasické offsetové, ať už UVčkové technologie nekonkuruje, protože tam ty náklady klesají s množstvím, jo, kdežto tady jsou, zůstávají stejné. Ale pokud si vezmeme, že v té digitální branži máme většinu produktů vizitky, většinu produktů něčeho takového, tak jich máme prostě nějakých 20 na archu, 8 na archu a bavíme se SRA trojkovém archu, teda mluvím, bavíme se prostě o produkci, kdy 8 000 těch SRA trojek znamená x tisíc, desítek tisíc prostě vizitek, to znamená, že se dá mluvit i opravdu o té velkoprodukci v podstatě těch jednotlivých produktů, které nejsou na SRA 3. Co je super, je ta změna v těch datech. To znamená, já když budu přítomen tomu tisku, tak vytiskne, vidím, řeknu ne, tohle to není ono, já bych tam použil něco jiného. V podstatě udělám rychlou změnu v datech, dám nový data do stroje a mám druhý výtisk, který je vlastně opraven a mám tam použité ty efekty, které chci a vidím, jak to prostě vypadá. Můžu reagovat okamžitě na tu změnu a není to otázka dnů, ale je to otázka minut, hodin bez problémů. Znamená, je to jenom o přípravě těch dat, nahrání a aplikaci. Když vlastně je to klasické zušlechtění, to znamená, tak jak jste viděli na těch katalozích, které jste dostali, tak mám ty cmykový data a pak něco, co zušlechťuji. Takže když vezmu tu stranu, kterou tam mám, tak máme něco takového. A digitální tisk je jasný. A následně musím vytvořit vlastně to, co se má zušlechtit. Principiálně, jenom aby to bylo úplně zřejmé, vysvětlím to takhle názorně. Mám ten digitální tisk, nebo offsetový tisk, upravený na velikost té SRA 3. To znamená, tohle to dám do stroje a první, co dělám, je folie. To znamená, ta vrstva, která bude natištěna folií, vlastně projede a natiskne se lak a na ten lak se chytí ta folie a vlastně vyjede výstup ven. Pokud chci kombinaci ještě další lakovou nebo jiné folie nebo čehokoliv dalšího, tak v podstatě vrátím ten papír na začátek, nahraju novou vrstvu, která má v sobě ty srdíčka a projedu a mám to tam. Je jenom otázkou způsobu umístění těch věcí na archu, šikovnosti toho operátora, jestli třeba ta věc opravdu musí jet na dvakrát nebo na jednou. Dá se udělat efekt, kdyby tady nebylo tohle, tak by tenhle ten výtisk určitě mohl projet jednou, protože ta stříbrná folie by byla jenom v této části a tadyhle by se mohlo zároveň lakovat. To už je spíš otázka pro operátora toho stroje, jakým způsobem si to zorganizuje, jak si to udělá, ale jenom, že to principiálně prostě lze udělat nejen na dva průjezdy, ale v případě dobře připravených dat nebo nekonfliktních dat se to dá vlastně sjet současně i folie, i lak současně. Co potřebuju pro to? Potřebuju v podstatě udělat přesně tohle z toho, co tady je. To znamená, funguje to na TIFu, na vícekanálovém TIFu, kdy do toho prvního kanálu přijde ta grafika toho výtisku, toho cmykového výtisku, převedená do stupňů šedi. Tata má velmi důležitou úlohu z toho pohledu, že ten stroj má proto, aby dokázal přesně umístnit ten lak tam, kam chcete, tak vlastně on si skenuje každý arch, který projíždí do stroje a přesně zná polohu, jak tam projíždí. A je schopen v případě, že dojde k tomu, že se ten arch nějakým způsobem pohne nebo nejede úplně přesně, zareagovat tím, že změní místo, kam vlastně dává ten ingoust, aby dopadl na to správné místo tam, kam má. Znamená, vlastně je schopen zareagovat na to, že papír jede jinak, tím, že změní pozici, aby výsledek byl správný. Super věc, protože vlastně pak vám opravdu ty výtisky jezdí jeden jako druhý. A pro ten skener, právě pro to porovnání, potřebuje tyhle ty šedoškálové data, kdy on si v nich automaticky najde kotevní body, takže třeba při tom tisku těch dlaždiček tam bylo asi 200 kotevních bodů, které si našel v těch místech tadyhle
a vlastně byl naprosto přesný z pohledu toho umístňování toho ingoustu tam, kam patří. Nedělá to na žádné ořezové značky, nedělá to na žádné body mimo grafiku, ale přímo v té grafice si vlastně vyrobí místa, která jsou pro ně vázací. No a pak máte kanál přímé barvy, do které dáte to, co chcete folií, to, co chcete lakem, a v podstatě to vždycky se separátně nahraje do toho stroje, aby se to vlastně následně zpracovalo a vytisklo. To je v podstatě celý z pohledu přípravy dat. To, kolik se tam dá vlastně, jaká vrstva, je otázkou vlastně separátní. Ta není dána v datech, ta je dána prostě na vaší definici nebo domluvě s tím, jestli chcete vysokou vrstvu nebo chcete nízkou vrstvu, je otázka potom té domluvy, jestli chcete použít celých 100 mikron, nebo vám stačí jenom 30 mikronová vrstva a tak dále. Já tady mám ještě jednu ukázku, která ukazuje, jak se vlastně dá s tím pracovat dál. Tady tohleto je vlastně jeden jediný kanál, současně všechny ty efekty, které tady jsou, to znamená ta kůže, tady ty švy, tady ten plnové lakování, to všechno je vlastně jen otázka tohohle z toho jednoho kanálu, kdy to, co udělám stovkou černou v tom, bude znamenat maximální výšku laku, tak jak řeknu, toho stroje, to znamená řekněme 80 mikro, bude lakovaná tahle bota. Stupně šedi určují, kolik procentuálně se tam dá. Kdybych to řekl jednoduše, udělal bych přechod od 0 do 100, měl bych tam skutečně zvyšující se vrstvu laku od 0 do toho maxima, které jsem si zvolil, že má být tím cílem. Ten efekt v podstatě toho drip-off efektu, tedy té kůže takového toho sraženého laku, se dá vytvořit klasicky, buď to tím, že tam mám střídám prostě tmavší, světlejší tóny a on to tímhletím způsobem dává. Nebo pokud tam tisknete pravidelně, nebo znáte možnosti toho stroje, lze to nahradit přímo tím, že ve stroji jsou nahrané vzorníky nějakých výplní, které v podstatě jenom při aplikaci, při tom tisku řeknete, tadyhle na tu kabelku chci použít tenhle ten efekt. A ten efekt je tam uložen, to znamená, kdybych si tohle to vytvořil, zadal to do toho stroje jako pattern, výplňový pattern, tak potom jakoukoliv plochu, kterou dostanu, dokážu tímhletím vyplnit. Takhle je tam x vestavěných vzorníků, můžete si udělat vlastní, které si tam dohrajete. Viděl jsem třeba krásnou aplikaci vizitek pro firmu, která rozváží jídlo, a měli tam prostě místo té výplně vidličky, nože, talíře a všechno tohle z toho, vlastně to se tisklo jako podklad na tu vizitku, na kterou to bylo teda určeno. A potom ty data připravíte tak, že tohle to uděláte celé stovkou a jenom u stroje řeknete vyměnit za tento výběr. Ten šéf není nic jiného než přerušovaná čára. 100, nic, 100, nic, 100, nic. Vlastně efekt, který je úplně super a opravdu úplně napodobuje šití, je takhle jednoduchý. Co se týče ještě jenom rychlosti, abyste si udělali přehled, ten stroj dokáže potisknout, když tiskne tím 2D lakováním, dokáže tisknout 2500 SRA trojek za hodinu. Pokud použijete 3D lakování v nějaké střední výšce, snížíte tu rychlost na nějakých 1200. To znamená, i při tom 3Dčku je to ještě velmi, velmi, velmi produktivní stroj, který opravdu jede jeden papír za druhým a dokáže vám teda udělat i velkou produkci v podstatě. To je z principu jakoby toho... Ještě jednu věc jsem vám chtěl ukázat. Ještě jednu věc. Právě se týká té rychlé úpravy. My jsme původně měli takovýhle katalog. Poslední strana byla jenom zušlechtění tady těch brýlí a nějakého laku a tady toho šátku. A právě proto, abych to mohl takhle pěkně ukázat, tak nám tam chyběl právě ten efekt té výplně. A stačilo vlastně jenom zasáhnout dodat a říct, tak uděláme tuhle tu celou plochu
vybereme a nahradíme ji efektem, který uděláme ve stroji. Z toho vlastně vznikly takovéhle tři varianty. Já doufám, že to je v tom světle vidět, protože ono se to docela blízká, takže myslím, že to uvidíte. Každý máte, buď to máte tuhle prázdnou, i někteří takový jsou, a nebo máte některou z těchto variací. Tyhle tři výtisky jeli za sebou. Není to tak, že musíte udělat stovku těhle, ale klidně můžete tisnout 1, 2, 3. Takže v podstatě i to, co tady byla řeč o tom, že může být personalizovaný ten výtisk, ano, může. Může tam být podpis na každém, solo podpis prostě. Je to jenom otázka kreativy. Já musím říct, že jak je ta technologie nová a když si s ní hrajete, tak získáváte vlastně efekty, které vás na začátku ani nenapadnou. Jo, že opravdu teprve až při tom použití najednou dojde k tomu, že tyjo, takhle se to dá použít a takhle to vlastně může skvěle vypadat ve finále. To je zhruba všechno, co jsem k tomuhle. Nejhorší, jak ty baby na trhu. Nebo horší než já. Jestli máte jakýkoliv dotaz, tak určitě se ptejte. Já jsem tady ještě chtěl... Počkej, mají dotaz. Mě by zajímalo, jestli byste mohl srovnat tento stroj se Skodixem. Výhody, nevýhody. Velmi podobná technologie. Tady je výhoda fakt toho, že to dokáže natisknout na jakoukoliv tiskovou technologii. Není potřeba tam dát jakoby lamino. Dokáže to, nevadí tomu, jestli je to laser, nevadí tomu, jestli je to ingoust, nevadí tomu, jestli je to... A Skodixu to vadí, jo? Skodix to nemá úplně rád. A mně přišel ten Skodix, že je docela pomalej teda. To si myslím, že asi taky bude rychlejší tam. Je to jedno z řešení. Jsou to řešení. Já se tomu trošku chci jako ty debatě vyhnout, protože oni přicházejí i další do České republiky, nebo tady v nejbližší době budou, třeba ve formátu B2, B1, od různých dalších jakoby firem, nebo taky od MGI, protože v Evropě MGI používá třeba B2 nebo B1 stroje, používají se v packagingu. Možná, že to přijde v okamžiku, kdy sem přijdou B2 ingoustové stroje, B2 archové ingoustové stroje na packaging nebo na komerční tisky, jednostranné nebo oboustranné, a tam pak přijdou tyhle ty B1 nebo B2 dokončovací technologie. Takže ono tuto chvíli hodnotit, jestli to je rychlý nebo pomalý. Takhle, já můžu říct, jak jde tohle. Kterýkoliv z těchto výtisků, který tady máte, jede v podstatě tak, že takhle jdete kolem toho a takhle to s váma stačí projet. To znamená, v této rychlosti v podstatě to skutečně jede. O pomalém stroji bych nemluvil. A navíc je tam ještě jedna ta věc, kterou si každá ta firma, které tu zatím jsou, to je pravda, ať na tom trhu jsou dneska umístěny 4 stroje komerční, které já vím, že tu existují, tady na ploše Prahy. A 2 z nich jsou MGI, 2 z nich jsou Skodixový, to jako není. Ale ani možná nevíme, které jsou tu další, protože oni se to postupně objevuje v dalších zařízeních různého typu. Problematika je v tom, že ten substrát toho ingoustu, ten UV lak má nějaké vlastnosti. Každá firma může volit různé parametry kvality toho laku, schopnosti nánosu a UV fixování. Takže prostě nevím přesně, která z těch vlastností, u kterých těch strojů tak je, ale třeba u těch UV strojů v Čechách jsem trošku vás uvedl v takový jako nevědomost. Ty stroje v Čechách, které jsou ty UV tiskové stroje, má každý jiný typ zažehlování nebo toho UV zářiče. Jeden je HUV, jeden je klasické UV a jeden je LED UV. A každá z těch technologií má jiné vlastnosti na různý materiál. Takže vlastně v této rovině musím srovnávat ty technologie, které tu jsou. Takže platí. Tyto technologie umějí podobné věci, ale na různé substráty a na různé povrchy se můžou chovat různě. Takže pokud budete mít něco nestandardního, nestandardní grafický papír nebo nějaký typ technologie, kde si nejste jistý, je potřeba to nejdřív vyzkoušet na jednom výtisku. To musím říct. Takže to jsou ty rozdíly. Já mám také spíš technický dotaz. Má to nějaké omezení, obzvlášť na ten tiskový stroj, ohledně síly materiálu, který tím projde? Vy jste říkal, že to je vlastně plošný. To znamená, tam není problém s nějakým ohybem, ale... Co se týče síly, tak maximum je zhruba, ono záleží samozřejmě na volumenu toho materiálu, ale dá se říct, že zhruba do 450. To znamená poměrně silný materiál.
Já mám taky jeden dotaz. Já jsem si všiml, že ten lak tady je primárně lesklej. Existuje matná varianta nebo jenom ne, prostě lesk? V tomto stroji je lesklý. Může se nahrazovat tím, tím drip-off efektem v podstatě, jako by to ale může se stát, protože je to jako každý jiný v podstatě in-ghost, to znamená, může se stát, že bude v budoucnu jiný, ale v tuto chvíli lesklý. Pak by mě zajímala ještě jedna věc. My jsme když občas chtěli tisknout takový ten sítotiskový UV lak na knížky v rastru. A vždycky byla odpověď z tiskárny, že to nejde, a pak jsme si ujasnili, že to vlastně jde, akorát, že to zrno toho rastru nebo to LPI je poměrně nízký. Předpokládám, že tohle umožní taky tisknout nějakým rastrem, a tušíte, jaký tam vyjde LPI, něco jako 20, 40, 50, nebo se dá tisknout hodně jemně? Tam můžete tisknout jako to, co si uděláte v datech, tam bude. To znamená, jakoby... A jakýkoby rozlišení tisku toho, toho laku? Ty data toho tyfu jsou připravovány v 360 dpi. No, to znamená, takhle je připravováno, ale samozřejmě chcete-li nižší, jakoby nižší raster nebo nižší to, rozlišení necháte stejně, jenom roztáhnete prostě ty. Dobře, díky. To je, jak je vidět třeba na té kabelce, to je v podstatě ono, že je to odstrkáno od sebe a je to různě sytý. Jenom jsem tadyhle ještě jenom takovou zajímavost, tohle se mi taky líbí hodně, vlastně takhle vypadá digitální tisk a takhle může vypadat vlastně výsledek. To znamená, něco je zlatou folií, něco je stříbrnou folií, pak je to celé olakováno. To znamená, takovýmhle způsobem se dá taky zušlechťovat, vlastně dá se udělat. Vlastně veškerá grafika je víceméně udělaná právě těmi foliemi. A ještě mám jeden dotaz, dá se ta folie potiskovat pak dodatečně, nebo to už je extrémní? Že by se trošku simuloval ten efekt studený ražby. Zkoušeli jsme to a je to otázka čím. To znamená, my jsme zkoušeli laserovou technologii a bylo to možné udělat. Je to opět o vyzkoušení, protože to už nejsou standardní aplikace, jo? To už nejsou standardní ty, ale všechny tyhle možnosti jsou. Nakonec ta ukázka, která tady běžela, a týkala se tohoto, to znamená těch potištěných folií, což principiálně není nic jiného než tohle, tak to je na jiném stroji MGI uděláno s Konica Minolta tiskovým strojem, laserovým. To znamená, ano, principiálně to jde. Samozřejmě se by to asi dělat i různými dalšími způsoby. Problematika určitě jenom v tom, že se to dá dělat jenom v tom 2D, že to nesmí mít ten relief, protože by to nešlo pod tím zařízením. Určitě byste možná za nějaké okolnosti třeba to mohli si to nechat jenom někde zafoliovat a potom se natisknout třeba nějakým UV ingoustovým deskovým stroji. Ale už to je víc práce, víc řizování. Museli byste mít třeba dva, tři výtisky, abyste udělali jeden, protože to nejde to naskenovat, nejde to seřídit. Ale určitě by se to dalo. Tam výtvarná činnost, tam určitě je, ale čas, zase peníze, takže si to nedá určitě udělat ten poprvé. Takže to takhle. Ono okay? je to hodně opravdu o tom, že tam těch možností, kombinací je prostě hromada a přesně jak tady zaznělo, v nejhorším se to dá oddělit prostě další vrstvou lakovou nebo foliovou a začít znova. Ještě jste zmínil, že ten stroj je tady někde blízko. Prozradíte nám, kdo to má? Určitě. Vision Print, Argentinská 26, Praha 7. Děkuji. Doslova za rohem. Je to člověk, který se tím zabývá. Je to firma, která se soustředí na to. Znamená, máme celou tu linku. Je to skoro okolosti tady. Tady taky budou probíhat tyhle ty projekty, o kterých za chvilku budu mluvit. Nicméně ta instalace je takhle zajímavá, že není v klasickém poligrafickém závodě. Je to firma, která se soustředí jenom na to. Jo, má digitální stroj, má lamino, má tu celou linku a dělá jenom VIP akce. Jo, určitě ho budete moct vidět na reklamě Poligraf, když přijdete, tak na stánce Konica Minolta on bude mít speciální tisky. Teď jste se chtěli podívat a rychleji se ochytřit, tak můžete přijít příští týden od úterka do čtvrtka, jsou i tam výstava a v pavilonu 4, Miriam? Hala 3. Velikánský stánek a tam bude pan Brož, firma Vision Print. Pan Brož má i svůj vlastní stánek na reklamě Poligraf. Teďka nevím, v který hale, ale budeme s ním ukazovat jeho reálné aplikace od jeho klientů. Takže to jsem nemohl chtěl, to ještě můžete se dál rychle posunout a můžete se s ním seznámit. Je to dostupný, co Pachman má tam i dílnu, my tam taky budeme vlastně nějaký projekt ještě s ním teď dělat. Takže ano, odpověď, jo? Dobře. Pak je tady ještě ukázka uplatnění těch výplní, o kterých mluvil tady Honza, na typografii nebo na nějakých nápisech.
je otázka, jak je můžu provést, jestli s potiskem nebo bez potisku, ale s laminem. Důležité je si říct, že všechny tyhle ty ingoustové materiály, jestli chci tam dosáhnout nějakého reliefu, musím tam mít pod tím nějaký podtisk. Barva, ingoust, laser nebo lamino, pak můžu použít tedy i bez potisku a můžu tam použít takové speciální efekty, těch výplní i do tohohle. Takže to je všechno. Tak teď mám už jenom pár informací. Chtěl jsem říct, že my jsme vlastně otevřeli tenhle ten projekt, protože si myslíme, že tato digitální technologie je na začátku a vstoupila jsem teprve velmi vstupuje jsem intenzivně a vstoupila jsem oficiálně v podstatě před rokem a půl. Jo? Takže určitě tak tiskárna Tiskup nebo Digen nebo Vision Print, po případě, teď nevím to jméno, ještě na instalace. To jsou technologie, které tu existují, které jsou k dispozici. Těch MGI technologií přibývá, bude přibývat i v tiskárnách s větším formátem. A je to technologie, kterou když zvládnete, protože ona to není typická vrstva pro UV tisk v offsetovém editoru, ale má nějaké zákonitosti právě práci s různým nastavením na tom RIPu, s různými těmi mikrony, s těmi 3D prvky, aby si člověk s tím vyhrál a pochopil to. Nicméně je to výjimečnost, to znamená, víš, že se účastníte tyhlety toho setkání a ochytřujete se, jak jsem říkal na začátek, to znamená, přijímáte nějaké informace, jste případně schopni se s nimi stotožnit, vidíte tam tu svoji příležitost se zviditelňovat třeba tou maketou, že ji uděláte jednak jedný a hned s ní jdete ji prodat. To znamená, za 200 máte maketu, nebo za 3, já teď nevím, bych nekecal, prostě nějak za nějaký koruny a můžete se vlastně prodat a díky tomu být výjimečný, protože přesvědčíte klienta, aby za to dal třeba i víc peněz a dal víc peněz i vám, protože vy jediný s tím přicházíte zatím, tuto chvíli. Takže to není úplně paušálně známý produkt a určitě dobře se s ním seznámit. My jsme tady pro vás připravili ukázku eventového balíčku. Je natolik kýčovitý prý, že jsme si ho museli radši objednat z Rumunska, aby se nebylo možné ukázat na nějakého grafika. Takže jsme si to objednali z Rumunska. Nicméně myslíme si zrovna tak, že to je příjemný balíček s ukázkou. Jeden host a mentor mi říkal, že to ať neukazuju, nebo že okamžitě odejde. Nicméně neodešel. Je to zajímavé v tom, že vlastně já jsem schopen to vyrobit v 50 kusech, nebo ve 30, nebo ve 150 kusech, jenom na určitou akci. Na tomhle prvku je ukázka pestrosti toho použití, především té síly těch 3D efektů a zvýraznění třeba i některých linií těch grafiky. A třeba i vytvoření obalu, který může být komerčně koupen a na tu plochu může být něco nalepeno, co je takto připraveno. A samozřejmě tady ještě teda v tom je vložen taková ukázka všech těch fajnovostí, které tam můžou být vidět. Různých fajnovostí, s jak slabou linkou jsem schopen zvládnout, s jakými 3D efekty, v jakých silách těch folie, s jakou jemností těch folií, nebo jenom kresbou vytvořenou na matném laminu, jak se dá vytvořit taková vrstva. Zajímavý je třeba tady ten zlatý efekt v té grafice, který to prostě plasticky pozvedne, opatření lakem, úplně se změní ten příběh. Takže pro mě, za mě dobrý, ale samozřejmě museli jsme to objednat ze zahraničí, protože v Čechách to je jedno. Pošlu vám to, ať si s tím... Super technologie, to je ještě zlatý, většinou je to fakt peklo. Já jsem vám ukázal i nevkus, i v podstatě trošku jako nevkusný. Bohužel ten, všechno je nevkusný. No však přesně tak, nicméně ten trh to absorbuje a ten uživatel říká, kolik peněz má, takže máme vzorky prostě použil, který na tom trhu. Ono je to výchovat nějakýmu designu. To není ale naše úloha. Ono je to jinak. Problém všech těchto vzorků je ten, že se snaží na tom ukázat všechny ty možnosti. A prostě když je chcete vidět, ono je to jednoduché. Ale vidíte, jde to, to je důležitý moment, jde to. Všechny tam můžu narovat, rád je tam. Tak dobře. Já myslím, že v této fázi my jsme řekli všechno důležitého po té odborné stránce. Jestli máte tady nějaký ještě dotaz, my jsme vám po skončení toho záznamu ještě rádi představili nějaký projekt, který bychom vás rádi pozvali, zúčastníte je na vás. Nicméně, pokud chcete něco ještě k té technologii, tak se pojďme zeptat, ještě to můžeme zaznamenat. Já mám ještě jeden technický dotaz, který souvisí s tím slidem číslo 1. Na Honzu, ano. Asi na vás. Tam píšete TIFF
Ale mě třeba osobně spíš zajímá nějaký zúšlechtění typografie než 3D efekty v obrázcích, které třeba mě osobně nezajímají vůbec. V případě té typografie bych očekával, že to vznikne v InDesignu a nebudu chodit do Photoshopu TIFFu. Ten TIFF to je jenom jako pomůcka a můžu to udělat jako vrstvu v InDesignu, nebo musím si to udělat, můžu si to udělat jako vrstvu do InDesignu, ale pak to teda musím převíst do bitmapy exportem. V podstatě ten stroj je nastaven na to, že přijímá bitmapu. To znamená, chce to takto. Samozřejmě, že si tu grafiku můžete připravit v Illustratoru, v InDesignu, v jakémkoliv vektorovém prostě. Jasně, ale musím prostě odevzdat bitmapu. A ve finále je to opět o domluvě s tím studiem, můžete mu dát PDF-ku, ale on si to bude muset ve finále stejně převést do toho. Takhle, do dobře. Já k tomu řeknu jenom jednu věc, ona to zní jakoby nová, nebo dokonce jeden účastník takového sezení nám řekl, to je nezajímavý, to je stará technologie, to prostě s TIFFem neplatí, nehraju, prostě je to tak zpátečnický. Na druhou stranu, všechna data, která vy odevzdáváte do tiskárny v PDF-ku, kde ty objekty jsou sice vektor a font a tak dále, tak stejnak, než se vysvítí na tu desku, se všechny dostanou do bitmapy. Všechny. Takže jenom chci říct, že vlastně průběh je stejný, akorát tady v dané chvíli se musí pracovat s více vrstvami. A samozřejmě musí tam vytvářet ten objekt pro ten skener, aby ten soutisk byl přesný. Takže je to proto jednodušší, aby to bylo jednoznačné, aby se to udělalo hned v TIFFu. Je to důvod je i vyhnout se problémům průhledností a různých jiných efektů, které prostě do toho PDF-ka dokážete dát. Tady prostě nic takového nemá co dělat. Že? Ale samozřejmě je to po dohodě se studiem, pokud se vyladíte, on ty PDF-ka kdy bude přijímat a pokud bude znát tu práci od vás opakovaně, tak nebude problém si to na té úrovni přehrát. Jo? Takže takhle. Jo? Ještě nějaká otázka? Já mám jenom možná upřesňující dotaz. Vy jste říkal, že vlastně tato technologie funguje pouze, že pod sebou musí mít nějaký podtisk. To znamená, jako když budu chtít ten nějaký 3D efekt jako mít čistě jenom ala parciální vysoký lak, případně folie na čistém materiálu a papíru, můžete tak mít? To nefunguje. Ne, může to mít. Tam je otázka, kdybyste vzal grafický papír, bez ušlechtění, nenatíraný, a snažil se na něj udělat 3D efekt, tak ten ingoust je prostě tekutý. A on, než se zafixuje to UV lampou, tak tu dobu toho přenosu, 5 vteřin, má šanci se do toho materiálu zapéct a nevytvoří vám takovou buchtu na tom, jako by bylo potřeba. Pokud je to zavřený materiál, to znamená kautovaný, není s tím problém. Pokud je nekautovaný, lesklá křída, matná křída, je to lamino, cokoliv. Udělat to samé, co je uděláno na tom kalendáři, to znamená, je tam saténové lamino, které to oddělí a uzavře. To znamená, principiálně můžete tisknout na černý papír s jakoby savý principiálně, s tím, že ho nejdřív uzavřete a pak na něj natisknete. Ten samotný efekt, ale bohužel i v klasickém zpracování, teda u LKMA. To je úplně jedno. Ten problém je tam stejný v té mašině, že prostě ta síla ty vrstvy je záležitá na tak, jak je hodně potištěný. Barvou, čímkoliv. Hlavně ten jaký má prostě to uzavření toho materiálu je podstatné. Jo, takže na skutečně grafický papír, kdybyste to chtěli jenom čistě na ten natíraný papír, tak nedosáhnete tak silného efektu. Dosáhnete ho, ale ne tak ne 3D. A jenom technicky a fungovalo by to, že by se to třeba nejdřív projelo poprvé obyčejným tím parciálním 2D lakem, tím plošným, který by to v podstatě zatáhl jakoby v těch daných místech. Asi ty dva průjezdy by tomu určitě pomohly. A po druhý jo. Třeba na to poslat ten lak, ten 3D. Určitě, jo. Bylo by to, aby to nevpilo prostě. Bylo by to něco dražší, ale určitě takhle to fungovat bude. No, protože oni ty speciály v podstatě jako jsou speciály od toho, že chcete prodat ten materiál a neho nějak zavírat. Tomu rozumím, ale jo, jsou jako to nějaký, je to možnost, samozřejmě. Jsou to nějaké omezení, které tu určitě jsou. Princip ingoustového tisku tedy je určitě se ukáže. Protože třeba, teď je to jako mimo trošku, nastupuje ingoustový tisk silně. A samozřejmě ingoustový tisk je právě o tom, že jsou materiály, kde se vůbec takzvaně neprajmuje, kde se tiskne tím a stříká se rovnou na ten papír, na běžný offsetový, ale pak jsou nenatírané papíry nebo povrchově neupravené papíry a předtím se musí stříknout ještě transparentní barva, která zatáhne ten povrch a na to pak se tiskne normálně barvičkama. Takže se tiskne asi 4+1, takže se nejdřív potiskne pod ty, buď to celoplošně, anebo pod ty místa, kde se teda bude tisknout barvou, se nanese ingoust. Nebo to pak musí být ingoustový tiskárny, které jsou UV, a jak se tam nanese ten bod, tak se to hned zapeče. Jo.
nebo se to zafixuje tím UV světlem, bych byl odborněji. Ale ten postup nalakovat to 2D řekl, je a následně 3D, ano. Ano. OK. Tak jo. Něco k tomu ještě Filip teď chce? Jenom vám poděkuju. Dobře. Takže já teď děkuju za váš záznam.